Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru YouTubers Live. Jdeme okamžitě natočit nějaký super čupr videjko. Jaký kvalitní matroš. A Jules Blimp je furt sledovaný, super. A je pátý díl. Tak se nic. Paráda, paráda. Ty vole, ne. 6 dokonce. Ty vole, to jsem dodrbal. Škoda. Dobře. Zase. Výborně. OK, a teď ještě shrnutí minulého dílu. Paráda. Pická hra. Dobrý. Videjko je skvělé. Tohle bude dobrý video, protože... Protože jsem unavený. Jen to poštelovat. Easy. Tak schválně. Jo, to je dobrý. Paráda. Chceme milion odběratelů, dáme panu, milion odběratelů. Není zase tak daleko. Pojď se najít, dej si salát. Salátík. Je tam jeden dislajčík. Nejhorší video světa. Ty běž. Půjdem pracovat, dáme si 12 hodin 60 dolarů. Tak schválně. Výborně. Stále to roste. Já bych se šel vyspat. Počkáme, jak se nám Jules Blimp gameplay pátý díl vyvede. Tahle hra mimochodem je hodně oblíbená momentálně u mě tady. Minulý díl jsme natáčeli jenom tuhle hru a tento díl zase jenom tuhle hru. Vypadá, že budeme natáčet. I když ta sledovanost už tolik neroste, teďka už tolik neroste, dáme opět práci. 12 hodin. A koupíme nějakou hru, takže dáme vybrat hru. Koupíme rovnou nějaké nové hry. Nějakou dobrou hru by to ale chtělo.
Ty, aj Roman Monkey je dobrý. A tady. Ta je dobrá. Tak, okej, okej. A pozveme si asi nějakou naši kamarádku, ne? Aileen asi ne, tak Lexi ne, pojď. Super, super. A s tunu her kupujem. A už tak, společné videjko dáme, dáme to z nějaké nejnovější hry, takže tohle ne. Taky ne. Dáme to teda Nihilistic Moped. Je to zajímavé, ale OK. I tak se dá. Takže můžeme společně videjko, bude skvělé. No pojď. Dáme naše vtipné přivítání. Paráda. Ne, ne. Výborně, výborně. Ukradené video. To je pičovina, co jsem dal. Cutscéna. Dáme vtipný koment. Paráda. To je všechno, jo. Dobroš. Tak. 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 Výsledky. 13 000 lajků, 594 dislajků, jo, to se relativně dá. Jen taky krátký render, jo. Hej, vole. Ale jo, hodně se nám to vylepšuje. Ráda. No já určitě nevypadám unaveně, brácho, to zas ne. Pozdělíme. Pracovat, dáme 8 hodin. Mávku bude mít skoro 950 tisíc odběratelů, to by bylo důležité si to neposrat. Tak salátík, dej si ještě jeden salát. Furt to hodně roste, takže uvidíme, kolik nám to vydělá odběratelů. Věřím, že dost. 12 hodin, 12 hodin dáme, pojď, pojď, pojď. Super. To je 2 dislajky. To je nice. Pojď se brácho vyspat. Dneska to už je 1 000 000 odběratelů, dámy a pánové. Dneska to vyjde, 1 000 000 odběratelů.
Tak, 10 hodin. tisíc slednutí, paráda. A výsledky, máme výsledky, kolik nám to vyšlo. 19 000 lajků, 2 dislajky. Paráda. Pojďme to ještě společné videjko, ještě jedno dáme. Dáme to třeba s Nihilistic Moped anebo Roman Monkey. Dáme Endless Devil Gaiden, ty vole, co to je za hru. A je to na PC. Na PC, tam se to vyplatí. No, 16 000 odběratelů by mělo být v cajku, pokud to teďka nepodělám. A budeme mít 1 000 000 odběratelů, to je neuvěřitelné. Dáme tancovací přivítání. Pěkně. Dáme sarkastický koment. Paráda. Orančasí achievement, dáme zpívající koment. Ty vole, ne asi. Načítání s radou. Dáme vážný komentář. Tak to bylo na piču. Pohled umírat na stejném místě. Vražedný pohled. Ne asi. Smrti minulého dílu, dáme... Paráda. Novou úroveň dáme šťastné překvapení. Tak jsme za slavnosti výkřik. Cutscéna dáme. Výborně. Našel si easter egg, slavnostní výkřik. Paráda. Asi skrytý předmět, to už asi nic. Dobrý, ale tyhle video bude dost dobré. Tak. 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 Tohle bude dost dobré video. Je to tam. Rekord. Ne asi. 100%. Super, super. Dokonce 2 levely. Jdeme se vyspat. A teďka vím, že 1 000 000 odběratelů je jistota. Ty vole, taky pozitivní komentář, ne asi. Pozdílíme. Dáme si pizzu. 980 000 odběratelů, paráda. Pojď zarábat. 12 hodin. Jo, to je v pohodě. To je v pohodě. Milion odběratelů. Dostal jste 1 000 000 odběratelů, byli jste pozván na akci, kde dostanete odměnu, neprošvihněte to. OK, dáme tam toto. Tohle. Tak. Brýle.
Hej, svager. Jdeme na to, vysmětnout odměnu. Jdeme si pro odměnu. Milion odběratelů. Neuvěřitelné. Super, super koment, paráda, ty vole, nadšený jsem, krása. Ty vole, to je koment, jak půjde mi z boku. Rozumím ti, každý slovo. Jsi mi dej, vole, batna. A nazdar. Tahni. Tahni do pekel. Jo. Dobře, to je vše, odcházím. Tak zklamaně, to je vše, odcházím. Paráda. YouTube button, bracho. Projíme si kompa. Ne, děkuji. Proč se můžu přestěhovat? Laskavě. To já nechápu. Já fakt nevím, vole. Mám stříbrný a zlatý button. A jdeme pracovat ještě, no. 6 hodin, bráško, 6 hodin si dáme. Fajně. Jo, už nám to ale nějak moc neroste. Už to jako jde docela pomalinku. Lajků máme kolik? 25 tisíc, 0 dislajků. Ty vole. Ne asi. Typek je solidně v piči. Výsledky 26 tisíc lajků, paráda. Já jsem mé spokojený člověk, protože jsem mé nečekal jaký úspěch u takového videjka. A proto si za odměnu dám salát. Protože salát, Cezar, nejlepší, co si můžeš dát. Nemyslíte Cezar, je to prostě salát. A máme úplně moc odběratelů a slednutí bude mít skoro 20 milionů. Já nemám slov jako. Kdyby to takhle šlo v reálném životě, tak si u mě žiju na vysoké noze, užívám si života a mám všechno v piči. Koukneme se, jestli náhodou něco nemá nějaké novinky. Herní, ale taky konečně něco na ten počítač. Hele. Koupíme všechno. Medivídek, všechno koupíme. Prachu máme dost. Konzole nějaké. A tak nic. Tablety.
Všechno koupíme. Tak. A doplňky. Stačí. Za všechno přijde, ty utratili jsme asi 3000. Paráda. Já jsem to koupil úplně hodně, ne? Taký pohár. Z mýho zelu asi nebo nevím co. Okidoki. Já vím, že vás to asi nebaví sledovat. Ale všechno tohle musím koupit. To už je oblečení, nedoufám. Ne prasátko. Teď už tady bude oblečení. Helma nějaká. Ještě ne. Hrnek, fajně, si aspoň mám káves. Panáček, krásný, super. To je všechno, jo? Ne. Děj se! Uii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 
já bych to tady mohl ukončit, já doufám, že se vám tento díl na hru YouTubers Live líbil, pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč ho dali. Máme přes 1 000 000 odběratelů, což je naprosto paráda a já nemám jakože slov k tomuhle, já jsem úplně spokojený člověk. Momentálně si žiju na vysoké noze, mám vole zlatý button, prostě, co víc si přát? Prostě já jsem spokojený člověk, tím teda bych asi tak nějak zhodnotil, my jsme si koupili plno věcí. Takže barák máme zase vole vystavený tady hovadinama úplně, tedy nám to se úplně k ničemu, ale prostě, aby byl barák krásný, tak to vole uděláme. Takže asi nějak tak, takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte určitě like, pokud ne, dejte dislike. Pokud nemáte ještě odběr, dejte rozhodně i odběr a klikněte, jak máte ten zvoneček u mýho kanálu, abyste věděli o mých dalších videí a tak, takže já tím teda čus.